Ale jako mohl by to být mod, že by udělali teroristický autobus, víš co? Že by na tom najel autobus plný teroristů. Ty nádhera, budou ještě platit plzeňskou, ne vole? Budou střílet z Walking RPGčka, víš co? Budu platit MHDčko ještě za tebe, ne vole, dopiči. Budou mít zdarma, jak Ukrajinci. Jsem nemocný, ne? Ale až budeš stahovat, tak jde na mém profil pravým a pak tam máš jenom jako přemustit se na Twitch. Tak já se nich chcípnu vždycky, takže já budu spektovat vždycky všechny teammaty. Donate 2 slupky od banánu. Oda umřeš dřív než já, takže ten banán už budeš mít doloubaný. Ale ten odkaz ti nefungoval, ale vole, předevčíkám. Do té doby, když poslal ten odkaz ty, tak se ten neproklikl, vole. On spal na klávesnici. Taková IP na tě nefunguje? Hele, když zapnu stream, tak mě ten nikdo kouknete volná, co prostě klikl, protože tam je toho jako něco hodně. A vůbec jako nevím. Tak to zapni. Tak pojď. Ale musíš tam mít číslo kreditní karty. Jo, to má, neboj se kámo. Jinak nebudu. No, jasný. No, teď pravo nahoře, klikni na to přihlášení. Přihlášené, procházet přihlášené. Přihlášené. Nahoře, jak máš mezi kolečkem. No. No, takže ty bys měl to a... Jsem na bodě. No, teď se zkus vrátit, dej zpět. Opiče, opiče. Ty už bys měl být... Levo doleze. Ty dáš hrát. Jo. Pičo tam je, vole, nahoře pravou, dravo. Nyní servery. No. Tady nahoře, jak máš hledat dáš CZ. No. Zkus to. No a to je celou klávesnici moje to je. A je mu to nejde, vidíš? A znova dej to CZ. Znova hned klidně to přepiš jenom nebo odentruj. A co tam vidíš? Vidíš? To je ono, jo. To je ono, aha. Ty piče, jste tak dobrý kluci. Jo, a teď už si to stahuje. Jo, já mám číslo kreditky a Shadow má pin, takže... Mi se splněné. Jo, jo. Ale neboj... Akorát Shadow, kde to je? Já tam pošlo druhý. Co? Jo, to byl tady, aha. Já jdu... Je to nahoře potře, nebo? Jdu dovnitř. Ne, to je dole, dvě dveři. Tady to lítá, jak na divokým západě. Ale dám jenom dvě tady. To je volba, ale nemáš revolver, vole. Ale byla by to dobrá parodie, víš co? Místo revolveru používáme RPG, jo. Hlavně na klous, vole. Mám nový americký model, teď vytáhne ty od Stingera. Další, já mám britský javelin, víš co? Ten je americký. Javelin je americký? Jo, jo. Myslíš, že to je od Britů? Taky jsem myslel. Ne, ta Javelin by měl být americký čistě. Já myslím, že americký je Stinger právě, jo. Stinger je proti letadlům, ale Javelin je proti tomu tok. Tankům, to je no. Tankům a on myslím, jde použít aj na to tok. How? No, já si to myslím, jedno. Že Javelin je britský nebo izraelský, ale americký by byl. Já mám za to, že bylo americký. Jedno lítá to zabíto bylo. Hádat se nebudu. Raketa jako raketa, prej. Já jim budu muset nějak zakázat toho hrozný. A tak co? Přece není možný, aby tolik teroristů mělo RPG. Javelin by mysleli v Call of Duty, vole. Podle toho to udělali pak. Dobře, už to se plazí. No. Ty vole, co děláš na tom mostě až? Ne, ne, RPG ne. Nechci žít. Ale kolik mod... Každý jenom na RPG. Kolik má ten mod giga, vole, nevíte přesně někdo? 7, vej. Asi 7. Kolem 7 giga. Já myslím 10 vole teda, no, upřímně, vole. Teď to tady kolem 7. Oldmane! Oldmane! Rozepni si poklopec a rozsypej si sklo pod sebe. Takže... Co to je zase za hlod, ty vole? Javelin místo původu USA. Javelin.
mrdnout na ten kabel, vole. To je jak, vole, ten vtip, ne? Či máme pro vás dvě zprávy, vole, jednu dobrou, špatnou, vole. Přišel jste obě nohy, vole, a ta druhá, vole, máte vaš na zem, vole. Mě to přišlo teďka s těma střepama, vole. Čo, pojď na to. Ne, ale... Jo, to tady dneska. Ještě to máš jak to, že jak se říká cigánovi v kravati a obleku. Obžalovaným staňte. Ale já ti dám, má hádanku za 100 euro, jo? Třeba tady neprostřelnej drátu normálně. Jak se řekneš, jak se nazývá věc, když skýříš cigána s kněžem? S knězem, ne? No, jako, to jsem si přeložil, ale pátra má ten nápad. Jak se říká cigán s křížení s knězem? No. Nevíte? Tak schválně. Černokněžník, vole. A tvajzlu. Kolik z toho dneska už mě, vole. Dost a jdu na další, vole. A ty vtipy mi připomněli to, jak přijde právnička za tím, za vězněm v tom. Za vězněm. A říkám, mám pro vás dvě zprávy, chcete slyšet nejdřív tu špatnou nebo tu dobrou? A on, no tak nejdřív tu špatnou. Vaše krev se našla na místě zločinu. No a tak jaká je teda ta dobrá, máte dobrou úroveň cholesterolu. A víš, jak je rozdíl mezi cigánem a... Ne. Víš, co se stane, když skřížíš cigána a chobotnici? To nevíme. No, nechal se taky podat, tvoje. Super podou. No nic moc, ale dobře by to sbíralo vlnu. Aj. Nechodí u teďka dávky náhodou. že spácovi přišli dávky, vole. Jakože dobrý večer, dneska máme pečeři mořské plody. To je jako když se peř, v hádance máš starodávné náčiní, starodávné zemědělské náčiní. Tvoje náčiní je starodávný, ty vole, to už ani neví, vole. No, ne, nebudu to komentovat, Konec, co to je? Zešli. Někdo sklízel zelený list dřív, no. Já jsem už nadrtil zelený list. Počkej, teďka se sadí, vole. Já to podsypu opiát, aby to dostalo trošku příchutě. Ještě jsi neskoušel ten čaj kratom, jo? Teda, nebo... Jo, zkoušel jsem. Kurvený čínský čaj, boom 360. Kámo. Tak kratom se používá na podporu. Na podporu smyslu. Ten se radši tu zase, Ahil, a má jenom mosina, jo. Už je tu třeba zase Ahil, basta na to. Sprejte, mě Ahil nezabil, ale tebe sprejtem zabil. Jo, já nevím, musím říct. Ale mě dvakrát. Ale vy si děláte prdel a já jsem si dal honi prej. To si zahul, to je teďka moderní. Dá se si nějaký skurvnej čínský čaj, kámo. Já místo toho, já jsem chtěl mluvit a já štěkal. Kámo, to je ne. Dneska to není o moc lepší. No. Jo, ty děláš normálně. Přísávou, kámo, já jsem fakt štěkal. No, já jsem chtěl říct, jak se máš, a to bylo hav, víš co. Prostě nazdar, konečná. No ale, tak jsi to měl, mohl jsi to psát a mohl jsi dělat tří kvůli, víš co. No, paráda. Tady psí R&B, ty debile, vole. No, jsme mohli rozumět psům a ty jsi to nezapsal, ty jo. Uměl jsi psí řeč a... Píču ty chodící kebabe Yalla Brothers, vole. Musím si uvalit brko, jinak se kdybys udělal překladač pro psy, tak jsme možná zjistili jsme i smysl života. Dobrý, už to vidím. První člověk, který na světě vymyslel zhulenej překladač pro psy, vole. Parabela. No, dobrý, jak vidí to. Hop, ubal to. Nikoho nešestel. Taky.
Až mi komandér až, jo? To mě zajímá, jak se řekne po psicku stabila. Komandér, který nám zazvěl, si nedám umře jako první k něčemu. Škoda, že ještě to nehulí, vole. Ale kdysi dávno. No to je ty si Gimple, ne? Ten z český... No, ty kdybyš i ten. Vy tady máte server jako u mě doma, tyvo. Nějakej transistor. Přebíjej, vyfoď se s nima. Kámo, se fíčko, to ti jebe. Ty máš vedle sebe úplně. No, tam, víc vlevo, ty ho nevidíš. A měli ten. Ale... Jsem mrtvej. No, ta dále, právě. Ta dále si tam s nima fotíš. Ne, tak ale. Kdo dál? Vlevo. Kámo, říkám, že tam lidí tam jenom mapu, vole. Byl tam, no. Říkali jsme vlevo, ne vpravo. Ta dále, ty jsi tam s nima půl hodiny fotil ty debile, ty vole. Co jo? Kámo, takový to zapozuj a týpek zvedne pistoli a před ním, no pojď. Třeba stáli a ten první říká, hej, nemá on palec v prsteli, v prdeli, vole. Prsteli, vole. Prsteli, vole. Tak to vymýšlí nový slova, víš co, úplně. No je. Vyrojili tě, vole. Ty jsi to nedal, no tak to je úplně trash, ty vole, jako. Tohle jsi mě zabil, jako kámo, ty vole, prejte, ty vole. No jsem si myslel, že si jinačí si vole sem letý prase, vole, normálně. Já jsem měl mákáčko, to tak rychle nestřílí. To není výmluva, vole, zkus to říct na Ukrajině, vole. A to já jsem se dneska taky dobře v práci přeřekl, že? Ukrajinci versus Rusáci, sorry, já měl mákáčko. Říkám spolupracovníkovi, říkám, dones mě prosím tě ten kávový lámen. Se na mě dívá, vole, říkám... Lávový kámen, vole. Ty jsi masér. Ty jsi chtěl kafé, že? Bacha tam nalevo, padá tam artilérka. Ale, když tak mě to tady trošku blokuje mezi lopatkama, jo? Litej ti to spraví, vole. Masážní bodla, vole. Hele, přibrzí začíná mě trošku srát, vole. No, tak ty myslíš, že já úplně na jinou masáž s olíznutím, asi. Ne, tady bylo to, že jsem šel a dostal jsem vody ze snajperky, víš co, za to začal. Masáž kurešíků není navíc. Jdu na bod. Ale ty boty, vole, nebo ty ajíčka, tak to oni mají svoje spawny, nebo oni se spawnujou, kde potřebují, nebo jako, kde jsou závodný, vole? Nebo ono podle toho, jak máš jitajen v tom masérském, tak je, podle toho, jak má otevírací dobu. Trocha bomby. Ale bomby! No, ty bude se spawnujou, no. Jenže problém je v tom, že když se spawnou, tak jsou chvilku nesmrtelný. Jo. To bych měl taky zrušit. Ty vole, on ještě žije. Že jsem já vůbec vycházel zpoza rohu. Hele, on je tu Andy. No, já jsem teď došel. Ty vole, záda. Proběh zase, no. Tak vítej, vole. Ty vole, všude. To jenom ty. Hele, šerule. Už je po nás. Ano. Už se zase těšíš, ten co na tebe někde z nějakého jeho buffnu. No. Musíš štěkat. No, ty vole, to píše. Je pořád Ačko, ty vole, jo. Ale, to už jsme všichni vychcipaní, jo. Já myslím, že věc s tebou už bych měl řešit Dčko, vole. Jakože dead, vole. Na party si dáš Dčko. Počkej, myslíš Ečko? Ne, Ečko, to je s rybým olejem. Jo, taky to, kluci, já to jdu podle abecedy, vole. No, tak to bylo pěkné. S rybým olejem.